S Hradcem Králové se pokusili hokejisté stadionu Litoměřice napravit zaváhání v prohraném domácím zápase s posledním týmem prvoligové tabulky Mostem. První 20-minutovka nabídla pouze dvě přeslové hry a první větší závar před brankou přišel necelou minutu před přestávkou. Kafanova formace se usadila před Blažkem, ale hostující brankář jejich pokusům odolal a po první třetině tak zůstal stále bezbrankový stav. Po přestávce byla hra z obou stran opatrná, nakonec ale jako první udeřili hosté. Přesilovou hru při vloučení horčičky využil přesně po minutě hry Jiří Kadlec, když propálil přikryla střelou z levého kruhu. Domácí přispěchali s odpovědí o pár minut později. Také oni se prosadili v početní převaze. Menší trest za zdržování hry si odpikával Kubeš a litoměřiští vyrovnali zásluhou Krištofa Kafana. Mezi kruhy jej našel přesnou přihrávkou Loskot a domácí útočník prostřelil Blažka střelou k pravé tyči. Krátce po začátku třetího dějství opět zafungovala litoměřická spolupráce ze druhé třetiny. Marek Loskot našel spoza branky Krištofa Kafana, který znovu z mezi kruží prostřelil Blažka přesnou trefou k levé tyčce. Uplynulo 5 minut hry a diváci v Kalich aréně byli svědky čistého hetriku. Petr Šinágl se zmocnil kotouče u pravého mantinelu a našlápl směrem gostující brance. Oklamal svého obránce a předložil gólovou přihrávku Krištofu Kafanovi před zcela okrytou branku. Hradeští se dostali do útlumu a na jejich hře to bylo patrné. O minutu a 1 sekundu později projel David Tuma po pravém křídle až za branku, odkud vybrusl k levé tyči a zavěsil pod horní tyč hradecké branky. 4 góly byly zřejmě na Východočechy příliš a po dlouhých minutách znovu zabrali. Vrhli se do útoku a jejich snaha byla jasná, chtěli ještě utkání přinejmenším zdramatizovat. Až v samém závěru se trefil Martin Záhorovský, využil přesnou nabídku od Jiřího Kadlece a prostřelil litoměřického brankáře. Šlo však pouze o úpravu konečného skóre na 4-2 pro domácí stadion.